Vítejte u dnešního videa. Fotbal je tou nejpopulárnější míčovou hrou na světě a pochopitelně v ní najdeme i nespočet rekordů a neopakovatelných okamžiků. Pojďme se v dnešním videu podívat na pět nejzajímavějších a zároveň až neuvěřitelných rekordů, které v dějinách fotbalu padly. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Nejvíce gólů v zápase. Dne 31. října roku 2002 se hrály týmy AS Adema a SO Emirne, ten vůbec nejjednoznačnější zápas ve fotbalové historii. V zápase, který byl zapsán do Guinnessovy knihy rekordů jako zápas s největším počtem vstřelených branek, zvítězila AS Adema nad svým soupeřem ohromujícím výsledkem 149-0. Ovšem, již od začátku to celé bylo poněkud kontroverzní. Tento zápas byl součástí čtyřkolového play-off, ve kterém se rozhodovalo o národním šampionovi. Tým SO Emirne, který měl být obhájcem titulu, uhrál v předchozím zápase remízu 2-2, během níž rozhodčí nařídil spornou penaltu ve prospěch soupeře, což nakonec vedlo k té remíze. Právě tato remíza znamenala vyřazení SO Emirne z boje o titul a následující zápas s týmem AS Adema se tedy mužstvo SO Emirne rozhodlo bojkotovat, načež si úmyslně vstřelilo 149 vlastních gólů. Od té doby se na tento skandální zápas vzpomíná jakožto na zápas, kde padlo vůbec nejvíce gólů v historii fotbalu. Čtvrté místo. Nejdelší gól. Nejdelší gól vstřelený v ligovém fotbalovém zápase je 96 metrů a dosáhl ho Thomas King, brankář hrající za Newport County v zápase proti Cheltenham Town dne 19. ledna roku 2021. 25-letý gólman si zhruba ve 12. minutě zápasu postavil míč k výkopu od vlastní brány, jenomže balon napálil takovou silou, že se po dlouhém letu snesl až k hranici velkého vápna, kde se odrazil, přeskočil překvapeného brankáře soupeře a padl do branky. Ani jsem nevěděl, jestli se mám radovat nebo brečet. Po zápase jsem se omluvil brankáři soupeře. Takový gól není příjemné dostat, navíc když se zapíše do historie a Guinnessovy knihy rekordů. Třetí místo. Nejrychlejší gól. Jaké jsou nejrychlejší góly v historii fotbalu? To je určitě jedna z otázek, jejíž odpověď zajímá mnoho fotbalových fanoušků. Tak si to vezmeme pěkně postupně. Za ten vůbec nejrychleji vstřelený gól v dějinách fotbalu je považována trefa Gavina Stokese v zápase Maryhill Clydebank, který padl po 2 vteřinách a 1 desetině. Gól padl přímo z rozehrávky, a to v neligové skotské soutěži v roce 2017. Další velmi rychlý gól padl o pouhou 1 desetinu sekundy pomaleji a stalo se tak v zápase druhé srbské juniorské ligy v roce 2012, kdy proti sobě nastoupili GSP Polet proti FK Dorkol. Šťastným střelcem byl Vuka Bakic, a to opět přímo z rozehrávky. Nejrychlejší gól v historii Premier League patří Shaneu Longovi, který v roce 2019 skoroval po 7 vteřinách a 69 setinách za Southampton proti Watfordu. A nakonec turecký hráč Hakan Sukur vstřelil nejrychlejší gól v historii mistrovství světa, a to po 11 odehraných sekundách během zápasu o třetí místo Turecka proti Jižní Koreji v roce 2002. Druhé místo. Nejvíce červených karet v zápase. Nejvíce červených karet v jednom jediném zápase padlo v roce 2011 v páté nejvyšší argentinské soutěži mezi Claypolem a Victoriano Arenas. K opravdovému chaosu na hřišti a hromadné rvačce došlo v prvním poločase, kdy byli vyloučeni dva hráči. Krátce na to na hřiště stoupili manažeři a trenéři a ze všech stran začaly létat pěsti. Dokonce se do rvaček přidali i fanoušci. Rozhodčí Damian Rubino neměl jinou možnost, než udělit každému hráči na hřišti červenou kartu a dalších 14 červených karet se dostalo i náhradníkům a trenérům. Celkem tak v zápase padlo neuvěřitelných 36 červených karet a tím toto šílenství pochopitelně skončilo. První místo. Nejvýše odehraný zápas. Ten nejvýše položený fotbalový stadion nad hladinou moře je aktuálně Estadio Daniel Alcides Carrión ve městě Cerro de Pasco v Peru
a to v neuvěřitelných 4380 metrech. To je jen o něco málo níže než například vrchol nejvyšší hory Alp Mont Blancu. Pokud nejste adaptováni na takovou výšku, dost pravděpodobně váš sportovní výkon nebude nic moc. Ovšem to stále není nejvýše, kde se fotbalový zápas odehrál. Roku 2017 se sportovkyně 20 různých národností rozhodly, že vylezou na africké Kilimandžáro a zahrají si tam fotbal. Při šestidenním výstupu nahoru bojovali s přírodními živly, než si ve vulkanickém kráteru mohli poměřit síly ve fotbalovém zápase, jenž nakonec skončil remízou 0-0. Tento nejvýše odehraný fotbalový zápas tak proběhl v nadmořské výšce 5714 metrů nad mořem. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.